Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s dalším videem ze hry Cook, Surf and Delicious. Jednak se jedná o přání jednoho z odběratelů, ale také jsem si chtěl už Cook, Surf and Delicious znovu zahrát a podívat se, co je vlastně v téhle hře dál, jestli se dá dále rozvíjet to zaplivané bistro a postoupit do nějaké luxusnější restaurace, anebo zůstaneme v tom pajzlu a budeme vařit stejně hnusná jídla jako na začátku. Jak si můžete všimnout, dosáhl jsem už 5. dne a přišel mi mail, že by se měla objevit kontrola, zřejmě nějaká hygienická nebo něco podobného, tak jsem si říkal, že by to mohlo být zajímavé a mohlo by vás zajímat, jak taková kontrola vypadá, co se psalo v mailu, tak by to mělo být něco ve stylu, že ten člověk vždycky na nějakou hodinku přijde a dává bacha na to, jak já zpracovávám objednávky a díky jeho přítomnosti se navíc čekací doba u jednotlivých objednávek zkrátí, takže to bude větší hoňka než obvykle, což teda nevím, jak zvládnu, protože jestli jste viděli minulé video, tak jsem to zvládal poměrně horko těžko. Musím si tady jenom trošku přisunout blíže klávesnici, doufám, že neuslyšíte příliš cvakání a zběsilého mačkání kláves, protože kdybyste mě viděli, jak u tohohle vypadám, tak byste se asi zhrozili. Je to opravdu jeden velký chaos. Pojďme se kouknout na naše menu. Začal jsem ho trochu více sestavovat podle odhadovaného počasí. Vám vždycky přijde mail, jestli bude ten následující den pršet. A vzhledem k tomu, že některá jídla jsou vhodnější do deštivých dnů, tak je dobré si podle toho navolit menu. Ten následující den by deštivý být neměl, jenže nemáme příliš na výběr, tak jsem tam stejně dal rybu, protože ta je za A snadno se připravuje a za B je poměrně rychlá a navíc stojí snad 6 dolarů, což z té současné nabídky, co máme, asi nejvíc. Peněz příliš nemám, takže si nemůžu moc dovolovat kupovat nové a nové potraviny, takže střídám to, co tady mám. Tohle je tedy moje aktuální nabídka. Z vybavení jsem si pořídil akorát tady nějakou nádobu na hladíška. Těch moc není zatím, mám takový pocit, že jsem za 2 dny udělal asi 34 dolarů na s propitném, to není příliš mnoho. A pak jsem si pořídil tady ten ty snacky, které jsou na stole, to jsou většinou asi nějaké oříšky nebo tady jsou nějaké bagetky nebo něco podobného. A podle všeho by to mělo udržet netrpělivé zákazníky v klidu a tím mi dát možnost zpracovat jejich objednávky. Tak to by asi stačilo tady na úvod a pojďme do dalšího dne. Já se jdu připravit, protože tohle bude asi něco vzhledem k tomu, že tam bude ta kontrola. Takže začátek nového dne a snad se mi to povede, zvlášť při nahrávání, když u toho budu muset mluvit, to bude docela náročné. Tak hnedka máme první objednávku, vaříme to, co bude asi chtít, co asi k tomu bude chtít. Hotovo, takže chce sýr, sour cream, máslo a slaninu. Uvaříme druhou. Předem se vám omlouvám, jestli budou místa ticha, protože se budu spíš soustředit na to, abych zpracoval správně objednávky. Chce to s cukrem, tady máš. A ty chceš co? Sour cream a onions, díky, spláchneme záchod, ryba, vidíte, osekáme, dáme koření a upečeme.
nebo usmažíme, nebo co to vlastně děláme, na tom nezáleží, hlavně, že to bude hotové. Tak, hotové to je. První brambory dáme uvařit, myslím, že jsou to brambory, už ani nevím, co to všechno mám v tom menu. A rychle, pojďme. Takže jenom sýr a sour cream, to mi vyhovuje, pojďme udělat druhé brambůrky. Ještě si nikdo neobjednal pivo, to je zajímavé, většinou jsou tady sami alkoholici a hned po ránu do sebe lijou pivo. A máme tu první špičku, což bude trošku asi problém, uvidíme, jak se nám to podaří. Pivíčko první, rychle načepujeme, podařilo se. Druhé pivíčko, podařilo se. Co pak k tomu chcete? Sour cream, onions, ryba hotová, druhá ryba nasekáme, čtvrté brambůrky. První brambůrky hotovo, ryba by měla být za chvilku, třetí brambůrky, ryba by měla být hotová, šup. Máme čtyřku, co pak chceme, sýra, sour a máslo, co pak chceme, sýra, sour, máslo, šivec, bacon, onion, se vším všudy to chce, sýra, sour, máslo, pivíčko načepujeme, odpadky vynášet nebudeme, to je nadlouho, to by nás jenom zdrželo, sýra, sour, máslo, pivo načepujeme, spláchneme záchod, ryba hotová, to se mi nepovedlo, tak rychle spláchneme záchod, odpadky jsem nevynesl, tak jsem si toho ten kontrolor nevšiml. Oni si to ty ryby, oni si to ty krysy, které se mi tam objevují, asi přeberou nějak ty odpadky. A to bude asi kontrolor. Tak pojďme načepovat. A správně pivíčko, teď budu nervózní, protože mě tady kontroluje tenhle panák. Opravdu přísnýma očima, naštěstí nepřišel ve špičce, což je jediné moje štěstí. Připravíme tady filé. Šup, hotovo, brambůrky dáme upéct. A hezky pokračuj dál. Tak, co pak na to chceš? Nic na to nechceš, výborně, to mi naprosto vyhovuje, aspoň se s tím nemusím příliš patlat. Pivo načepováno, máme 6x kombo, což není nic moc, načepujeme. Další pivo, většinou to nestínu dočepovat, to je škoda. A kontroler je tady znova, asi nikam neodešel, nebo spíš neodešlo. Chce to s cukrem, na to nesmíme zapomenout. Tak, co dál, co nás čeká ještě, co přijde. Další sopapillas bez cukru. Minule se mi spálil, tak teď se nám povedly perfektně. Šup, jsem připraven, ryba, koření a už se to peče, záchod, spláchneme, utřeme si ruce a jdeme dál. Není třeba se ničím aj zaobírat příliš dlouze. Sopapia s cukrem, ano, výborně, máte tam. Hlodavec, nastavíme pastičky, brambory dáme upéct, rybu připravíme, už se to peče, další brambůrky. A další brambůrky, to je výborné, to nesnáším. Ryba hotová, brambůrky hotový, máslo, šivec, bacon, onions, díky. Sour, bacon, onions, díky. Mytí nádobí to dělat nebudu, protože je to strašně dlouhé. Uděláme to až těsně před koncem té doby. Teďka. Rychle. A dvojka, nestihli jsme ji, nebo stihli, nevím, co na to chce, sýr, máslo, šivec, bacon, onions, všechno na to chce, čtyřka, seka, trojka, ryba, máme, dvojka, fuj, to bylo něco, odpadky ještě počkaj, snad, čtyřka hotová, trojka hotová, dvojka, co na to chce, máslo, šivec, bacon, díky, odpadky vyneseme. Rychle musíme vynést, máme tady další objednávku, umýt ruce, načepovat pivo, výborně, spláchnout, načepovat pivo, co je tamhle za zprávu, to jsem ještě neviděl, zkontrolujeme si to.
To nevím, to jsem viděl poprvé, ani jsem si nevšiml pořádně, co to bylo, jen jsem zmáčkl T a už to bylo hotové. Ještě nás něco čeká, další rybička. Tak. Ryby jsou nejsnažší, to je paráda, to mě vždycky těší, když se objednávají lidi. Proto je dobré si je nasadit, když jsou deštivé dny. To se nám nepovedlo, no tak to jsem přehnal. To byly spálené sopapias. Škoda, že se nám to nepovedlo. Tak. Další s cukrem. Hotovo! Konečně. Obslouženo 47 zákazníků, z toho 45 perfektně, 2 špatně, no to vůbec není špatné, to vůbec není špatné, dostali jsme 20 dolarů za spropitné, no paráda, nejvyšší kombo bylo 18, to není zas tak dobré, nejvyšší jsem měl, myslím, 33 nebo 35, ale samozřejmě v případě, že nenahrávám a že mi tady část stolu nezabírá mikrofon. Vydělali jsme si 271 dolarů, spláchli jsme 9 záchodů, chytili jednu krysu, umyli 6x nádobí a vyhodili 5 pytlů z odpadky. No to byl skvělý den. Fuj, jak vidíte, trošku jsem tady pohnul s těmi achievementy, no jenom mírně, ještě furt mi zbývá 46 dolarů do spropitného a stále mi zbývá 14 dnů. Do tohoto prvního achievementu, tedy do odsloužených 20 dnů. Očekávám, že až to všechno splním, že dostanu hvězdičku asi jednu, když bliká, nebo tu jednu už mám, nevím. Nevím, uvidíme. Takže continue. Ježišmarja, to vypadá jak moje e-mailová schránka po ránu, taky zaspamovaná. Takže, prošli jsme inspekcí výborně. Byla velmi ohromená. Je to ona nebo ona? Já furt nevím, asi ona. I když taková plochá ona, no ale tak co. Dobře, dostali jsme 10% bas navíc, to se vždycky hodí. A nová věc, co si můžeme koupit. Myčka nádobí, no to je výborné, mytí nádobí. Nás zaměstnává poměrně hodně a spousta z jídel špiní hodně nádobí, proto se nějak spíš vyvaruji jejich koupy, abych nemusel ve špičce, no protože když se vám objeví ve špičce mytí nádobí a třeba vynesení odpadků, tak to je konec, to máte celou špičku hotovou. A kazí se mi menu, tak budeme muset proházet zase nějaké jahy. Nějaká jídla, aby se to trošku obměnilo. A zbytek jsou víceméně hlouposti, které si teďka pročítat nebudu. Pojďme, máme 829 dolarů, to není zas tak málo. Pojďme se podívat, co si můžeme koupit, jestli si můžeme nějaké jídlo. Mám nějaký pocit, že za 800 dolarů bylo tohle, ne? Co je to vůbec? Kuřecí prsa, no tak to ne. Nachos. Jo, ty jsem si zkoušel, ty jsou pěkně složité a jak vidíte, často zastarají v tom menu, přilákají hlodavce, smrdí to, stačí, že už tam mám rybu, ta smrdí dost a špiní to nádobí. Nevím. Je to poměrně nevýhodné jídlo. Co salát? Salát bych si koupil, ten vypadá slušně. Ovšem stojí 1200 a na to já teď nemám. Co lazáně? Lazáně koukám. Jsou taky pěkně spíše negativní. A jak tak vidím, tak jsou i hodně časově náročné. Zmrzlinu. Zmrzlinu neobjednávají během rush hours, no ale zase stojí jenom 4 dolary a nedávají zpropitné, to není asi moc výhodné.
Co tady bylo? Tady byla ještě no, pasta na tu nemáme, pizza na tu nemáme, hamburger na ten nemáme a nemáme ani na steak a na polívku. Na polívku máme, ale je už opět složitá na přípravu. Co salát? Salát nemáme, tam už jsem se koukal. Hranolky. Máme na hranolky, ovšem zase mít další jídlo z friťáku, to není příliš vhodné zřejmě. Pojďme na tu polívku, aspoň bude sranda. Pojďme si ji prvé vyzkoušet, jak to bude fungovat. Já jsem ještě neskoušel polívku, až máme polívku, co pak chce kuře a velký noodle a bujon a jo, tady jsou ještě ingredience, takže celer. Jo, a dokonce takhle, aha. No to je pěkně složité teda. To jestli se mi nahromaždí dvě, tři polívky během špičky, tak budu docela v háji. Tak pojďme si to zkusit ještě jednou, takže co pak tam chceš? Chceš kuře, chceš tam nudle, chceš tam bujon a chceš tam třikrát celer. To musíme nakrájet a je to hotovo. Chtělo by to nějaký trošku jiný postup, protože tohle byl přesně ten samý postup, jako jsme dělali předtím a to nás příliš nenaučilo. Hotovo, tak zkusíme ještě jednou naposledy. Takže kuře, nudle, bujon a opět celer. Tak, to je krásný, tak to ani nemusím čekat na konec objednávky, to... Pojďme si to koupit, bude sranda aspoň. Mám takový pocit, že nehlásili žádný déšť, takže bude slunečno. Můžeme se podívat na naše menu. Pivo jako vždy necháme. Ne, to jsem nechtěl vyhodit, chtěl jsem se podívat na pozitivní... a jak si můžete všimnout, 3 ze 4 jídel jsou hodná do deště. A já si tam nechám jedno a tedy rybu, protože je snadná na přípravu a vyhodím brambory, ty jsou složité, složitou budu mít polívku. Takže vyhodíme sopapillas, vyhodíme brambory a dáme si tam něco jednoduchého. Dáme si tam... Corn dog je až příliš jednoduchý, dáme si tam tady kuřátko a polívku. Tak, výborně. Vidíte, on se mám takový pocit, dokonce zvedá, ano, zvedá se bas, když si tam přidáváte vhodná jídla. Vidím, polívka není vhodná zrovna na slunečné dny, je to do deštivých dnů, ale co se dá dělat? Protože kdybych si přidal corn dog, tak se mi nezvedne bas, ale s polívkou ano. To znamená, bude chodit více lidí, budou si objednávat více polévky a já to budu více kazit, takže to bude opravdu zábavné. Tak pojďme nastartovat další den. Začínáme, už se nemůžu dočkat na polívku a je tu první polívka, chce tam nudle, bujon, ten je za U a víte, a tomatos, a karotku a celer. Tak, uděláme to, rybička je hodně rychle. To jídlo miluju, to se připravuje, jenom zmáčknete všechny 3 šipky najednou a pak zmáčknete S a je to. A vidíme, hnedka polívka se nám nepovedla, takže snad se to naučíme, ale o tom silně pochybuji. Tak, ryba je vždycky jistota. A gotová, vyjáme kuřátka, vidíme, že se nám tam objevily nějaké krysy, tak se s nimi vypořádáme. A co dál, další kuře. Hlavně nespálit, takhle na začátku si porušit kombo by nebylo dobré. A je tu špička, záchod, hnedka první věc, ucpe se nám záchod, to je nemilé. Ryba připravíme, tak.
Uděláme kuřátko, jelej, šup, pivo. Odpadky se mi nechce vynášet. Co tam chceš? Nudle, bujon a celer a pivo. Nemůžu se trefit na šipku. Odpadky nakonec vyneseme. Tak, jednička. Jo, hořela nám ryba, to není dobré. Nudle, bujon. A ještě celer, tak. Kuře, bujon, nudle. Už nám to zase hořelo. To se nám opět nepovedlo. Začínáme zmatkovat. A pomoc. Umyjeme nádobí. Tak, to je čistý. Polívka je zlo. Budu muset tam trénovat, nepamatuju si, co přesně je, co z jaká ingredience má nějaké písmenko. Takže mačkám, co se dám. Tak, další pivo. A dostali jsme $2, díško, díky pane. Škrte, taky jsme mohl dát víc. Jdi za pivo, $2. A je slušný. Tak, kuřátko je hotové, záchod ucpaný zase. A pak neumějí lidi splachovat. A je hrozný. Mám nějaký pocit, že se nám blíží brzo špička další. To bude zase něco. To si pokazím kombo. A ne, pokazím si ho ještě dřív. Přeliju pivo. Taková začátečnická chyba. To jsem zvládl dobře a rychle. Ne, já jsem se netrefil. To nemělo být ryba, to měl být záchod. No počkej, jak to, že ta polívka byla špatná? To ne, ta byla dobrá přece. Co jsem tam zapomněl? Polívka mi nejde. Ryba je hotová a teď se mi zase spálí. Rychle, ryba. Kuře, ryba, kuře, polívka, nevím co dřív, pivo, nalejt pivo. Jo, všichni si objednávejte pivo, to se mi líbí. Takže nudle, bujon. Mrkev, celer. Nudle, bujon. Ne. Proč zvedám odpadky, když se mi vaří jídlo? To je opravdu příšerný den. Boha jeho, taky bych jedno pivo potřeboval. Takže to už by mělo být snad. Vše, už by to mohlo skončit. Pomoc, konec. Ještě polívku samozřejmě, že si musel někdo objednat polívku, no to je prostě... Jo, já tam zapomínám to koření, už jsem na to přišel. Ryba nám hoří, to je skvělé.
Jo, vidíte, já jsem furt považoval to koření za... A zase se mi to nepovedlo. Možná, že jsem spletl pořadí. A první polívka správně hotová. Jo. A to byl příšerný den, to byl hodně příšerný den. 50 zákazníků slouženo, 36 perfektně, 10 průměrně a 4 špatně, 10 dolarů dýško. A jenom 10x kombo. Oh, ale chytli jsme dvě krysy, no. Člověk se na to musí vždycky dívat z ty lepší stránky. Tak. A ještě 13 dní a 36 dolarů. No. A zase nám tady hníje menu a další věci. Tak, já myslím, že to pro dnešek stačilo. Mě to totiž totálně vyčerpalo. Ty dva dny v Cooksurf and Delicious byly neskutečně náročný a jednak si potřebuju dát oraz a jednak jsem dostal hlad z toho všeho hoření počítačového. Takže já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště. Čau.